Dobré ráno, já vás všechny zdravím z redakce Deskofobie. Máme tady opět pondělí, máme tady další ranní kávu a už to dělám docela dlouho, si myslím. Myslím si, že určitě rok už by to mohl být, co jsme se rozhodli dělat živé vstupy z redakce Deskofobie. Nicméně jsem velmi rád, že tady se mnou jste, že se mnou trávíte nějakou chvilku a že si můžeme vzájemně popovídat o deskových hrách, o tom, co nás baví, o tom, co nás zajímá. Takže ještě jednou dobré ráno vám všem na našem Facebooku. Samozřejmě pokud mě sledujete ze záznamu, tak dobré ráno, poledne, večer záleží, kdy mě sledujete třeba na našem YouTube. Už se nás tady nastřádalo docela hodně, takže bych rád pozdravil samozřejmě Aleše, Jakuba, Kaktuse, Lukáše, Bůčka, Eirona Dobrna, samozřejmě mého kolegu Honzu Jedličku, Radima a všechny ostatní, co se právě přidáváte. Takže dobré ráno, ještě do třetice. Tak pustíme se do nějakého krátkého popovídání, samozřejmě neváhejte se zeptat na cokoliv, co vás zajímá, pokud budu vidět, rád vám odpovím. Nicméně, co se týče mě samotného, tak teďka zrovna je to všechno v rytmu příprav na Gencon, protože, jak možná víte, za v podstatě 14 dnů necelých, tak se v Americe, v Indianopolis, odehraje v podstatě největší americká výstava o deskových hrách. Je to ohromný svátek všech deskohráčů a v podstatě je to jedna z takových těch hodně stěžených událostí. Samozřejmě ta druhá velká událost, což znamená SN Spiel, ta se odehrává v Německu na podzim. A ta je pro nás výrazně dostupnější. Na druhou stranu ten Gen Con je příležitost vidět některé hry ještě hodně brzo předtím, než ve skutečnosti se dostanou na pulty obchodů. No a kdo by jsme to byli my, aby jsme se to nechali ujít, takže samozřejmě už mám na půl zbalený kufr a příští pondělí odlétám do Ameriky. Což znamená, že se příští pondělí neuvidíme, nebudeme si moc popovídat. Na druhou stranu se pak ohlásím přímo z Ameriky z výstavy Gencon a uděláme si nějaké zpravodajství Přímo z výstaviště. Myslím si, že jsem na to už docela dobře připraven. Navíc už tu výstavu trošičku znám, takže by to snad všechno mělo klapnout a měli bychom mít možnost trošičku zprostředkovat atmosféru na výstavišti a nějaké konkrétní hry a tak podobně. A nicméně, já už si pomaličku dělám nějaký seznam toho, na co se vlastně těším, co v nejbližší době se objeví na pultech obchodů, jaké hry by mohly tak nějak zapadnout do toho, co mě osobně třeba baví a zajímá. A mám už udělaný docela velký seznam na ten Gencon, už třeba v současnosti je to nějakých 20-30 titulů, kterých jsem si řekl, že to bych opravdu chtěl vidět. Některé věci by jsem rád zmínil i tady v rámci raní kávy. Nedostane se rozhodně úplně na všechno, protože na to tady není dostatečný prostor. Nicméně nějaké hry bychom jsme si společně mohli prosvištět. Já se jenom ještě než se do toho zanořím, tak se jenom podívám, jestli tady padnul nějaký rychlej dotaz. A Honza se mě ptá, má tady jeden rychlý dotaz, jestli bude Teburu revoluční, nebo dopadne jak Windows 8 či Google Glass. Tak jenom abych to uvedl do nějaké souvislosti: Seaman uvedl ve spolupráci ještě s jednou IT firmou, řekněme, revoluční, nebo oni to rádi prezentují jako revoluční herní konzoly pro deskové hráče, která se právě jmenuje Teburu. Je to záležitost, která trošičku rozvibrovala vlny mezi deskovými hráčemi, hráči. Já osobně to samozřejmě budu sledovat. Podívám se na tu Kickstarter kampaň, která bude v příštím roce, ale jsem z toho trošičku skeptický. Ono, jak je to takhle rozkročené mezi digitálníma hrama a deskovýma, tak je to vlastně takový hrozně zvláštní hybrid, kdy vy si musíte koupit elektronické zařízení aby abyste měli všechny ty snímače, měli kostky, do kterých budete strkat baterku a mohli s nima házet a tak podobně. Ale do toho si budete kupovat ještě ty deskové hry fyzicky, protože pořád potřebujete mít ještě figurky, potřebujete mít herní desky a tak podobně. Takže vlastně kupujete obojí a to se mi zdá, že bude obrovská finanční investice na to, co vlastně dostanete zpátky. Takže si myslím, že bude dávat daleko větší smysl hrát buď elektronicky, což znamená zahrát si nějakou hru na nějaké běžné konzoli nebo tabletu, anebo hrát samozřejmě hru na tom herním stole, anebo mít hru, která v podstatě je hybridní, tak jako jsou hry jako třeba Pán prstenů nebo um, Mansions of Madness kde ano, vy si koupíte tu deskovku, ale už si k tomu nemusíte kupovat další nějaký elektronický device, ale použijete svůj tablet nebo telefon k tomu, abyste si tu hru zahráli, což je třeba pro mě jako úplně v pohodě, nemám s tím vůbec žádný problém. Takže co se týče teburu, revoluční to podle mě nebude, na druhou stranu je to zase trošičku něco jiného, je vidět, že ty firmy se snaží přijít s něčím novým, a když jsem na to koukal, tak musím říct, že ten produkt není úplně špatně navržený, má spoustu zajímavých věcí. Ono to není úplně nová myšlenka, takové ty deskoherní stoly, což znamená, že třeba stoly, které používají místo vlastně herní desky, tak používají nějakou obrazovku, na které se zobrazí třeba to prostředí, ve kterém se nacházíte, ale už na to dáváte klasickou figurku, kterou si tam ťapete tak to není úplně nový koncept, to už tam venku existuje, spousta firm s tím špekuluje a přemýšlej nad tím, jak něco takového zprodukovat v trošičku větší míře. To, co Teburu dělá trošičku jinak, je to, že vlastně přináší obrovskou sadu těch senzorů, které mohou dát jiný herní prožitek. Které vám mohou usnadnit tu hru, protože vy nemusíte, to, co je vlastně veliký problém veškerých těch her s tabletem, je, že vy kolikrát ten tablet musíte jako velmi složitě obsluhovat. Což znamená, že když bojujete, hodíte kostkama, vytáhnete si kartu, tak ten výsledek musíte zadat do toho tabletu, aby ta aplikace v tabletu věděla, co se stalo a mohla na to nějakým způsobem reagovat. A to třeba pro mě osobně trošičku pokrypluje ten herní zážitek a občas se cítím, že obsluhuju víc ten tablet, než že bych hrál hru jako takovou. To samozřejmě Teburu se snaží odbourávat a myslím si, že to je dobrá cesta, že vlastně přidává ty senzory do těch kostek na tu herní plochu a vy nemusíte říkat té aplikaci jsem tady a hodil jsem na kostce šestku, protože ta aplikace to bude vědět. A to si myslím, že je velký benefit. nakolik se Potom podaří opravdu na to zapracovat nějaké zajímavé hry, protože stejně jako u jakékoliv jiné konzole, to prostě bude o hrách. My víme, že tam vyjde zombie site a docela se na něj těším. Mě teda zombie site už přijde, že docela hodně vymletá sláma. Na druhou stranu hrál jsem třeba zombie site na tabletu, kde to je zase trošičku jiné, jiné zombie site. Není to jedna ku jedný převod, ale to je trošku jiná hra. A musím říct, že mě to bavilo, bylo to zase trošičku něco jiného. A ta hra vůbec není špatná a tudíž si myslím, že by i právě ta verze pro Teburu mohla být zajímavá. Jsem se rozpovídal docela dlouho, tak půjdeme radši dál, od, od Tebury uvidíme příští rok, co se s ní stane. Jakub se mě ptá, jestli jsem viděl nejnovější video od Rodnyho o sběratelech, ještě ne, mám to hozený do playlistu, že se na to podívám později. A druhý dotaz, který se na to váže. Nemáš depresi z toho, že na, všetky ty, že na všechny své hry, které máš ve sbírce, nemáš čas. A Jakub píše, že sám tu depresi trošičku z toho má. A já se přiznám, že nemám z toho depresi. A jeden čas jsem to takhle měl, ale pak jsem se o tom bavil s jedním mým kolegou z bývalého zaměstnání u Check Games Edition. A on se tak jako na mě podíval a takovým americkým způsobem říkal, proč máš z toho depresi, když deskové hry jsou tvůj koníček a koníček je od toho, abys tam do toho ty peníze dával. <laughs> a, to, a, a řekl to tak strašně jako bezelstně a, a tak s takovou jako samozřejmostí, jako že jasně, že si všechny ty hry nezahraješ a tohle, ale i jako prostě je to koníček a dávat tam ty peníze je, je součástí koníčku. A to mě trošičku obněkčilo a od té doby jsem se rozhodl, že z toho deprese mít nebudu. A ono s těma deskovýma hrama je to tak, že ty deskové hry samozřejmě nejsou dostupné pořád, jako třeba počítačové hry. A navíc nezlevňují minimálně, ne dramaticky, jako třeba počítačové hry. Takže zatímco u těch počítačových her by třeba dávalo smysl si koupit jenom to, co chcete zahrát, byť to samozřejmě taky nedělám a nechcete vidět můj Steam účet. <laughs> a, tak u těch deskových her dává trošičku víc smysl ty hry nakupovat, i když třeba zrovna na tu hru nemáte čas, protože ona pak nemusí být dostupná, a i kdyby dostupná byla, tak víc než pravděpodobně nebude lacinější. Takže ano, kupuju spoustu her, které nemám šanci zahrát. Jsem sběratel, jsem určitě sběratel deskových her. A nevadí mi to. Jsem, jsem s tím úplně, úplně v pohodě. I když samozřejmě od té doby, co jsem trošku taky limitovaný nějakým prostorem, protože mi ty deskové hry nabobtnaly do nějakých větších rozměrů, tak se snažím i ty hry malinka to točit, což znamená vždycky ty hry vyzkoušet, zahrát, co mě nebaví, prodat, nakoupit nový a tak podobně. Takže, takže to mám tak. A patřím k lidem, kteří docela dost prodávají. Tak. Ještě se tady objevují další dotazy. Bitreal Legacy se radím ptá, tam zatím nemám zkušenost, takže, takže nedokážu říct. Tenhle <laughs> hezké přirovnání Honza zapíše, že sbírka deskovek je jako domácí hasící přístroj že když dojde na jeho použití, tak si rád, že to doma máš. Souhlasím. Tak, nicméně pojďme se kouknout, už uběhlo nějakých 13 minut, tohle asi bude trošku další video, než standardně mi vám ve zvyku. Pojďme se mrknout na nějakých pár her, které se u nás objeví, ne u nás, ale které se objeví na Genkonu já vám k tomu dám nějaký rychlej komentáře, vemem to trošičku rychleji, aby jsme to nestrávili mládí, ale na nějaké hry se koukneme. Takže první hra, kterou určitě si chci vyzkoušet na Genkonu, tak se jmenuje Čelisti. A to je hra, která mě strašně překvapila, bude ji dělat Ravensburger. Samozřejmě, že jak byste asi čekali, je to hra na motivy slavného kultovního filmu. A je to hra jeden versus více hráčů, kdy jeden hráč se stane tím obřím žralokem, a ostatní hráči se snaží na lodi tomu žraloku bránit. A ta hra je hrozně hezká v tom, že v podstatě se dá zahrát za hodinku, což je dobré, protože to hra se skrytým pohybem a ty obvykle bývají dlouhé. A ta hra je rozdělená řekněme na dvě části, kdy vy v té první části se snažíte jako žralok ukrývat pod lodí a v podstatě se připravovat na ten velký útok, na to sežrání těch pasažérů. A samozřejmě ti se snaží vás jako žraloka odhalit, zjistit vaši přesnou pozici a tím získat výhodu do té druhé části hry, kdy vlastně dojde k té konfrontaci. A co je hrozně hezké, tak je opravdu ta herní doba okolo té hodinky. Ta hra je hodně jednoduchá, lehká, stravitelná a vypadá to, že bude strašně zábavná a že to bude přesně taková ta jednohubka na konec velkého herního večera. Po té, co zahrajete Twilight Imperium, tak si dáte ještě čelisti jenom tak jako na nějaké dochucení a vítěz Twilight Imperia se stane žralokem a vy ho budete lovit. Vypadá to hrozně hezky. Ta hra přišla třeba pro mě osobně v podstatě z čistého nebe a přitom mě docela dost zaujala, takže minimálně si ji chci vyzkoušet. Uvidíme, jestli potom naživo mě bude bavit tak, jako mě baví z té základní premisy, která je dostupná na internetu. Další taková hra, kterou rozhodně bych se k ní chtěl dostat trošičku víc, tak je Black Angel, což je opravdu veliká hra od Pearl Games. Je to hra, kde máte obrovskou mezigalaktickou loď Černého Anděla, kterou vidíte na tom titulním obrázku. A co je zajímavé, tak ta loď je tam v podstatě jenom jedna, a letí vesmírem a hledá v podstatě nový domov pro lidstvo, ale na té lodi žádní lidé nejsou, protože nedůvěřovali té dlouhé cestě a těm technologiím. Takže místo toho je loď vybavená v podstatě roboty a je řízená umělou inteligencí. A každý ten hráč hraje za jednu z těch umělých inteligencí a snaží se během cesty plnit mise a najít ten domov pro lidstvo. A podle toho, jak plní ty jednotlivé mise, tak za to získává vítězné body. Samozřejmě hráč s nejvíce vítěznými body na konci hry se stane vítězem. A co je hrozně hezký, tak je tam opravdu pěkně vidět to lítání vesmírem. Když se teďka koukáte na obrázek toho herního plánu, tak samozřejmě v tom centrálním tam probíhá v podstatě zpráva té lodi a ovládání té lodi, ale tu lodičku máte v tom plánu, který je trošičku nalevo a vy, ten je složen z takových jednotlivých částí a vy v podstatě vemete vyskytu tu zadní část, točíte ji na druhou stranu, dáte ji dopředu a tak podobně. Takže ten plán se, řekněme, procedurálně mění, dostáváte tam nové dílky a letíte tím vesmírem, objevujete Nové planety a mimozemšťany, vysíláte tam svoje roboty, snažíte se plnit mise, sbírat vítězné body a vypadá to strašně hezky, vypadá to extrémně provázaně, propracovaně. Je to jedna z takových těch her, kde budete mít mrtě cest k vítězství, všechno se sebou souvisí, vypadá to nádherně, propracovaně a moc se na tuhle tu hru těším. Takže doufám, že taky budu mít možnost si ji zahrát, byť je to taková ta hra, která už má tu herní dobu opravdu velikou a nevím, jestli se dostanu k tomu, abych si ji třeba celou zahrál, ale strašně rád bych si ji zahrál. Takže doufám, že se dostanu i k Black Angel. A další hra, u které bych jsem se chtěl zastavit, tak je hra, která už má Jářku spoustu let na křížku, asi 20 let nebo něco takového. Je to asi nejméně zajímavá hra z nějakého globálního pohledu, ale já se na ně chci podívat. Já mám takovou jako malinkatou úchylku, že mám rád prostě osadníky z Katanu. A tohle je verze Starfarers. To je v podstatě Katan mixnutý s takovou velkou vesmírnou strategií o objevování vesmíru, získávání surovin ve vesmíru, putování do vzdálenějších končin, kolonizací a tak podobně. Takže je to v podstatě samozřejmě pořád osadníci z Katanu, na tom se nic moc nemění, ale přidává to právě to vesmírné téma, to putování, takovou tu velkou rozlehlejší mapu a malinka to za to zase pracuje s tím tématem. A mě třeba tohle, to malinka to fascinuje, protože třeba osadníci z Katanu jsou v skutečnosti strašně variabilní hrou a nejen, že ty jednotlivé verze rozšíření dokážou dost proměnit herní zážitek tak ale i ty jednotlivé modifikace té hry, kde víme, že třeba tohle je ta vesmírná záležitost, ale máme tady třeba katan, teď mě vypadlo, ne, není to jako noční hlídka, ale tam ta zeď, heršfec, jak se to jmenuje, hravotrůny, tak, to už jsem si vzpomněl. Takže Katan hra o trůny a to taky jako vůbec není špatná záležitost, bych trošičku přeprodukovaná. Takže se chci stavit i na stánku Katanu a mrknout se na tuhle starou záležitost, která se nám vrací v novém hávu. Já jsem neměl možnost si zahrát tu starou verzi, takže možná, že se dostanu k tomu, že si zahrám tu novou verzi. Takže jsem na to hodně zvědavý. Samozřejmě zastavím se u Chip Theory Games. A to je takové vydatelství, které neskutečně vyrostlo. Já si je pamatuju v době, kdy začínali, a, a konkrétně právě z jednoho z Jinkonů, tak jsem si od nich přivezl vlastně svoji první hru od nich, což se teď musím otočit, což vy stejně nevidíte, a to je Hoplomacus, Hoplomachus, Hoplomachus nevím, jak se to přesně vyslovuje. A to je hodně zajímavá záležitost, a od té doby se Chip Theory staly v podstatě obří firmou a na tom výstavišti už mají veliký stánek a ta prezentace je hodně opulentní. Jejich nejnovější hra se právě jmenuje Cloud Spire. Je to hra, která opět využívá ty pokrové čipy, kvůli kterým se právě čip teorie staly velkým, staly se respektovaným, protože oni jsou v podstatě výrobci pokrových čipů, akorát na to zašli lepit hry a daří se jim to dělat velmi dobře protože ty čipy jim umožňují, řekněme, trošičku jinou hratelnost, trošičku jiný přístup k tomu deskohernímu žánru a ty hry jsou hodně originální a fungují strašně pěkně. No a Cloud Spyro to je hra, která v podstatě v sobě kombinuje, řekněme, dva velké vlivy z toho počítačového světa, ať už jsou to MOBA hry, anebo je to Tower Defense. A oba dva tyhle principy v té hře jsou vidět, je tam nádherná velká mapa, je tam samozřejmě ohromná spousta čipů, jednotek, informací a tak podobně a vypadá to jako strašně namakaně, vypadá to hrozně překombinovaně, ale ne v tom negativním smyslu, spíš to vypadá, že tam bude ohromná spousta variability, ohromná spousta hratelnosti a je to určitě hra, ke které se chci dostat. Já už jsem se k ním malinka to dostal na UK Game Expo, ale neměl jsem moc času si ji ve skutečnosti vyzkoušet, tak to chci na Genkonu napravit a chci se k té hře dostat a chci si ji opravdu zahrát. Takže to máme tohle. Další taková věcička, která už je malinka, to menší, tak je Masters of Renaissance, což je ve skutečnosti karetní varianta hry Lorenzo il Magnifico, kterou můžeme znát i na českém trhu, protože ji u nás vydala firma Albi. Já si myslím, že konkrétně Lorenzo je malinká to podceněná hra a já tu hru mám hodně rád, baví mě, přijde mě pravidlově jednoduchá, je to svižný, je to funkční a strašně krásně tam funguje v podstatě ten engine building, kdy vy nakupujete nové karty, skládáte je před sebe a nějakým způsobem si vylepšujete svoje akce tak, aby byly mocnější, silnější a zajímavější. No, a přesně tohle by mělo být splněno i v té karetní variantě hry, která ještě mnohem víc by se mohla soustředit právě na budování nějakého vašeho vlastního motoru, jež by vás měl dovíst až k vítězství, k co nejvíce vítězným bodům. Takže chci si vyzkoušet karetní verzi Lorenza, těším se na to, Cranio Creations. Určitě se u nich zastavím, abych měl možnost si tuhle variantu vyzkoušet. Uvidíme, zda-li funguje tak dobře jako ta desková hra a jaký z toho vlastně budu mít pocit. Další hra, o které jsem už hodně hovořil, tak je Pipeline. Zmiňoval jsem ji právě i v jedné ranní kávě. Je to hra, která které se ukazuje, že oni docela veliký zájem. Já jsem si myslel, že to bude přece jenom trošičku okrajovka protože tematicky vyhrajete za společnost, která rafinuje nějaké oleje a tak podobně a stavíte vlastně síť trubek, pomocí kterých dopravujete ty oleje a snažíte se zase si budovat nějaký nějaký engine, pomocí kterého vlastně budete schopni těžit víc, kvalitněji a tak podobně. A hlavně si stavíte tu soustavu toho potrubí, o čemž vlastně pipeline je, jak už napovídá i samotný název. A ta hra funguje hrozně zajímavě, jednoduše, pěkně, elegantně a také se na ní moc těším. A třeba teďka na výstavě Origins, tak o tu hru byl opravdu veliký zájem, což mě těší, takže doufám, že na Genkonu na mě jedna kopie zbyde a že se ke hře nejen, že třeba dostanu, ale si třeba i přivezu domů, abych vám mohl zprostředkovat nějaké větší dojmy třeba i v rámci recenze. Co mi přijde hodně megalomanské, tak se nám vrací hra, která se jmenuje Dark Tower. My jsme tady to s podtitulem Return to Dark Tower. Je to hra, za kterou budou stát Restoration Games, kteří se také poměrně hodně rozjeli. Oni udělali pár titulů, jmenovitě třeba Rivali, které znám díky vydatelství Mindok. Nebo můžete znát Fire Island, který je někde za mnou, nebudu se odvažovat na ně ukázat, ale je někde za mnou na polici. Takže oni dělají to, že věmou nějaké starší hry. A kouknou se na ně z toho dnešního úhlu pohledu, vybrousí herní mechanismy tak, aby ta hra byla v dnešní době přece jenom použitelná, poplatná, a znovu tu hru vydají. No a vrací se nám Dark Tower. A, a to mě hlava nebere, protože. <laughs> Uh, Mně přijde, že to je taková ta hra, která už je opravdu za Zenitem. Je to hra z nějakých raných 80., to je nějaký 81. nebo druhý rok. To je strašně stará hra. Já vám ukážu, jak vypadala ta první verze. Vypadala takhle. Uh, v podstatě byste měli kruhový herní plán. Spočívalo to v tom, že jste chodili. A po tom herním plánu vaším úkolem bylo naštívit všechny ty čtyři zóny, přičemž na jeden začínáte, takže v podstatě ty další tři zóny. A tam objevujete různé věci, protože tam jsou různé ruiny, můžete naštívit chrámy, vesnice a tak podobně. Je to klasická fantasy v tomhle směru. No a pak se snažíte samozřejmě dobít tu centrální věž. A vy vidíte, že ta věž je obří, stojí to tam uprostřed toho herního stolu. A to, co jako možná nevidíte, tak ta věše je ve skutečnosti elektronický krumpl. A je to, protože Dark Tower byla v podstatě první hra, která využívala elektronické zařízení k doručení nějakého herního zážitku. Takže to, co my teď právě zažíváme, ať už je to ta tebura, o které jsem mluvil na začátku, hraní kávy, anebo jsou to hry s tabletem, o kterých jsme právě hovořili, jako je pár prstenů putování po středozemi, nebo a panství hrůzy a, a samozřejmě spousta dalších her, jako je Ubot nebo Alchymiste, tak to je v podstatě už jenom, řekněme, to už je v podstatě jenom následek toho, že kdysi v těch 80. letech vyšla právě. Dark Tower. Nicméně ta hra byla samozřejmě hrozně obskurní, protože vy jste na té věži v takové té spodní části, tak jste vždycky zvolili, jakou akci jste udělali, což znamená, že jste se třeba pohnuli, nebo že jste vlezli do ruiny, nebo že chcete obchodovat a tak podobně. A když jste třeba bojovali, tak v takové té velké středové části, tak tam je ve skutečnosti obrazovka a na té obrazovce se vám ukazovalo, že třeba kdo vás přepád a co se vám stalo, a že jste třeba s někým bojovali a teď jste jako něco získali a nezískali. A ta věž různě pípala, vydávala takové zvuky, že byla řízena nějakým prvním mikroprocesorem. A v podstatě vám jako dávala ten herní prožitek a nahrazovala toho pána jeskyně, který, který by jinak vám měl vyprávět ten příběh. Tak to bylo zprostředkováno právě touhle obří věží. No a ta by se právě měla vrátit i v té nejnovější verzi, která se jmenuje Return to Dark Tower, kde by taky měla být přesně ta věž a mělo by to nějakým způsobem fungovat. Jestli si třeba do té věže pak hodíte mobil a bude to fungovat přes něj, asi by mě to dávalo větší smysl. Nevím, ale jsem na to strašně zbědavej a musím se u Restoration Games zastavit, abych se mrknul, co s tím teda vymysleli, protože... Uh, oni jsou prostě šílenci. Takže vemou takovéhle hry, které samozřejmě tady byly v nějakých raných 80, a uh, začnou s tím znova pracovat. To je ďábelský, to je protože v té době vznikaly hry, které uh, z dnešního pohledu jsou samozřejmě velmi uh, zaostalé. A navíc třeba ani spousta lidí k ním nemá nějakou sentimentální vazbu, co si budeme nahrávat. Ono. Uh, Dark Tower byla hra, která se neprodalo zas až tolik. Proto i teď je poměrně cena, kdybyste ji chtěli koupit na eBay, tak za ní zaplatíte několik set dolarů. A i když možná teď bude cena trošku klesat vzhledem tomu, že je oznámeno pokračování. Nicméně ono toho vyšlo strašně málo, protože tam byly nějaké žaloby, protože byly dvě firmy, které v podstatě vyvíjely stejný koncept, jakože elektronické zařízení do hry a tak. Takže se pak nějakým způsobem soudili a oni to prohráli, takže ten Die Dark Tower v podstatě nikdy znova nevyšel a bylo velmi omezené množství kusů, které bylo dostupné. No, takže jsem hodně zvědavý, co s tím, co s tím Restoration Games provedou, samozřejmě na hře pracují lidé z Restorationu včetně Roba Davie, což je neskutečně nadaný herní designer, který třeba vymyslel celý koncept Legacy her a stojí za hrami, jako je právě Pandemic Legacy, ale na hře například dělá i Isaac Childers, což je člověk, který stojí za hrou Gloomhaven. A je to určitě člověk, který je také velmi nadaným herním designérem. Takže tohle to mě určitě přitáhlo a určitě se na hru podívám. Takže to jsou nějaké takovéhle věci, Uh, to je, co jsem si z těch připravit, včetně nějakých obrázků. Uh, teďka to vemu jenom jako slovně. Když budu u Restoration Games, tak se určitě chci podívat i na konspiraci. Uh, to je taky věc, která mě hodně zajímá a chci se na to mrknout. Chci se podívat na rozšíření ke hře Everdell, uh, Brook, uh, což jsem nebeknul na Kickstarteru. Myslím, že to bylo na Kickstarteru. Já myslím, že jo. A uh, já jsem to jako nějak nepodpořil, ale chci se na to rozšíření podívat, chci se to zkusit zahrát a uvidím, jak mě to bude třeba bavit, jak moc tu hru to změní a vylepší. Uh, Greater Than Games budou mít uh, Legends of Sleepy Hollow, uh, což je legenda o ospalé díře, což je mimochodem vynikající film s Johnny Deppem. Uh, a tohle to by právě mělo zpracovávat tu legendu, není to na motivy toho filmu, ale to na motivy té legendy. A také to vypadá hrozně hezky. Ta hra se teprve na nás chystá, vyjde až někdy v roce 2020. Nicméně na Genkonu by mělo být i k dispozici demo, takže se chci zastavit a chci si ideálně tu hru vyzkoušet. Když jsem hovořil o Robu Davie a tom, že vymyslel Legacy systém, tak určitě se chci kouknout na Machi Koro Legacy, protože paradoxně u Machi Koro mě ten Legacy systém dává velký smysl. Takže si chci vyzkoušet Machi Koro Legacy, u IDW se chci kouknout na Metal Gear Solid The Board Game, a což by mě asi normálně nechalo chladným, protože ty hry s velkýma licencemi v poslední době se jich objevilo opravdu hodně. Ne každá je herně zajímavá, přiznejme si to. A IDW není zrovna vydavatel, který by měl na tom kontě nějaké mega zajímavé věci. Na druhou stranu právě za Metal Gear Solidem stojí docela dobrý designer, takže se chci na tu hru podívat, abych měl jistotu, jestli teda funguje tak nebo onak. U portálu se chci kouknout na nové rozšíření pro Monolith což je v podstatě pokračování Neuroshimi Hex a funguje velice pěkně, takže se chci kouknout i na rozšíření, které se jmenuje Academics. Vindication, na Orange Nebula v stánku, na to se chci také podívat. U Mondo Games se chci kouknout na Unmatched, co taky vypadá velmi pěkně. Uh, u Sand Castle Games se chci kouknout na Res Arcanu, protože to je uh, nová v podstatě hra od uh, Toma Lehmana, To je člověk, který dělal uh, dobyvatele vesmíru. Snažil jsem se vzpomenout na český název, vzpomněl jsem si. A tohle je v podstatě jeho nová hra. On hodně dobře umí právě tyhle, ty engine building hry, takže se na to chci podívat. A první ohlasy na tu hru jsou opravdu hodně dobré, takže si ji ideálně rád přivez. Já jsem ji na malý okamžik už v redakci měl, ale bohužel to bylo na hodně malý okamžik, takže teď chci ten okamžik mít delší, ideálně hodně dlouhý, takže si hru chci přivést. A chci se samozřejmě kouknout i na rozšíření pro moji oblíbenou Roll and Ride hru Welcome to. Uh, konkrétně se ten podtitul jmenuje Summer Neighborhood Expansion, tak uvidím, uh, jestli to pro tu hru bude přínosem. A nicméně stojí 10 babek, takže si myslím, že to asi utratím, abych zase měl trošičku něco jiného pro tuto, tu Roll and Write hru, která se chystá i v češtině. No, takže tohle jsou nějaké moje přípravy na Chengkon, věci, které chci stihnout. Samozřejmě, pokud by se tam objevila nějaká hra, o které vy si myslíte, že bych měl stihnout, že by jsem se k ní měl dostat a ideálně vám zprostředkovat nějaké dojmy, tak určitě neváhejte napsat. Samozřejmě můžete použít e-mail, zprávu na Facebooku, zprávu na Patreonu, v podstatě kdekoliv nás můžete kontaktovat. A já se pokusím. Nic neslibuji, ale pokusím se. Letos bych měl mít na GenCon výrazně víc času, než jsem mýval v minulosti, protože tam sice stále ještě budu, budu pracovat, budu pomáhat dáte svý Czech Games Edition, nicméně budu tam pracovat na trošičku menší úvazek, než tomu bylo v minulosti, takže bych měl mít víc času na to právě se projít po výstavišti, vzít kameru, něco natočit, ideálně večer se stříhat, když bude dobrá ve fi doufám, že bude, tak nahrát na YouTube a zprostředkovat vám ty dojmy. Tak koukám ještě tady trošičku do komentářů, co tady se objevilo, jestli se na něco ptáte. Lukáš se mě ptá, že Games Workshop oznámil pokračování Warhammer Underworlds, které se jmenuje Beastgrave. A ano, zaznamenal jsem, zatím není moc podrobností, kromě toho, že tam budou nějaké zvířecí bestie, což víme zle vzhledem k názvu a k takovým siluetám, které byly vidět v tom traileru. A ano, na to se těším. A ostatně teďka si chci postavit do Warhammer Underworlds nový balíček a chci si zahrát ve čtvrtek Warhammer Underworlds, takže těším se i na třetí vlnu do této hry. První byla Shade druhý byl Night a tohle je vlastně třetí vlna rozšíření Warband, karet a tak podobně do tohohle krásného systému. Určitě ano, zároveň teda, když jsme u Warhammeru, tak mě hodně zajímá Warcry, což je v podstatě skirmish ze světa Age of Sigmar, takže to mě taky zajímá, takže na to se chci taky určitě trošičku podívat zvážit, zdali náhodou bych na to neměl prostor, ale vy sami víte, že tak já zvažuju mrtě her a ten prostor na to ve skutečnosti nemám. Ale tak hry mě baví, tak hold sleduju a hold toužím po spoustě her, no tak to je. Takže uvidíme, no. A Warhammer Beastgrave, těším se na nové Warbandy určitě. Tak, tu du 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 ano, právě Standa se ptá, jestli plánuju speciální videa z Jenkonu, Ano, Stando, přesně, přesně tak. E, takový je plán, doufám, že se zadaří. Ono je to závislý právě i na dostupnosti třeba internetu, což v té Americe občas bývá problém. E, ale opravdu bych rád e, dělal pravidelné zpravodajství z Jenkonu. Ideálně každý den, aspoň nějaké krátké videjko, nějaký krátký dojmy z nějakých her a tak podobně, takže rád bych tohle to udělal Plus třeba udělal i nějaké rozhovory, které bych mohl zpracovat následně, protože tam budu potřeba titulkovat a tak podobně, takže to nebude na toto udělat třeba na hotelu, na, na kolení, ale budu si k tomu muset pak sednout, tak se vrátím. Ale rád bych tam udělal docela dost materiálu pro deskofobii. Doufám, že se zadaří. Tom se ptá, jestli FFG nechystají descent třetí edici. Zatím žádné zprávy nejsou. Já si osobně nemyslím, že by descent třetí edice v nějaký hodně brzký době vyšel. Jako v nějaký moment určitě vyjde, ale myslím si, že takhle brzo ještě ne, že to ještě nějaký čas bude chtít. Pavel se ptá, jestli tam nebude Eaterfields, že to by ho zajímalo. Určitě tam budou, protože byli i na třeba UK Game Expo, takže myslím si, že Awakened Realms na Jenkonu budou, i když jsou to Poláci, tak jako tam to může být to, ale ale uvidíme. Podívám se ti potom, dám ti vědět, jestli, jestli tam jsou. A, tak jo, A, takže to bychom měli nějaké přípravy na Jenkon. Příští pondělí se neuvidíme, protože to já budu chrtit na letišti. A snažit se, aby mě neuletilo letadlo. To další pondělí bychom se pak asi vidět mohli, i když je to otázkou, protože já budu ještě tou dobou pořád v Americe a budu o x hodin posunutej, takže radši to neslíbím, protože nevím, brrr, jak se mi to všechno podaří a, a v hlavně v kolik hodin já tam tak jako budu mít. A, a pak už bychom se vidět mohli, tak uvidíme. I když to se já budu vrátit chvíli to asi bude trvat, než zase nastartuje ranní káva do svého tradičního harmonogramu. Nicméně samozřejmě budu se snažit, aby to bylo co nejdříve, aby jsme se zase mohli potkat, aby jsme si mohli popovídat, abyste se mohli zeptat na cokoliv, co vás zajímá. Každopádně do té doby se mějte krásně. Zahrajte se nějaké pěkné hry. Já jdu dodělat videonávod na Kugung, gu protože to chci, aby vyšlo ještě předtím, než než vymizím do Ameriky. Mám tam ještě nějaké další věci rozpracované. Rád bych tento týden taky udělal rozhovor s vydatelstvím Alby, který by, ten rozhovor by měl být v pátek. No, pousta práce. Tak, snad se zadaří. Mějte se krásně a zase někdy na Ahoj.